Vítejte u podcastu EduReví Mezi námi. Řediteli, učiteli, žáky, rodiči, odborníky. Škola už nemůže být jako dřív. O své odvážné cestě změnou, která nebyla vždy lehká, ale čím dál více stojí za to, vyprávějí naši hosté. Roli moderátorů na sebe berou osobnosti z okruhu Národního pedagogického institutu České republiky. Ivo Jupa, ředitel Národního pedagogického institutu, si na téma, jak se stát dobrým ředitelem a skutečným lídrem školy, pozval Pavla Škramlíka, ředitele soukromé sportovní základní školy v Litvínově. Dobrý den, vítám vás v podcastu EduReví Mezi námi. Já jsem Ivo Jupa z Národního pedagogického institutu a jako hosta dnešního povídání jsem si pozval Pavla Škramlíka, ředitele základní školy z Litvínova. Ahoj Ivo. Ahoj Pavle. My se s Pavlem známe tak dlouho, že bychom měli tajit, jak aby to nevypadalo, že jsme staří. A Pavla jsem si vybral přesto, že často všichni říkají, že ta jeho škola, kterou já považuji za příkladnou a fakt strašně zajímavou, proto jsem si Pavla pozval, je soukromá a že to je tím. Tak já vás jenom chci ujistit, že v té škole jsem byl a s Pavlem se známe dlouho a že přestože je to škola soukromá, tak je taková trochu jiná, než si možná představíme soukromou školu s vysokým školním a prostě s dětmi v uniformách, které vozí soukromý řidič jako do školy ráno. Tak jen co bys nám prosím trochu přesněji popsal tu svoji školu, jak vlastně funguje, přestože je soukromá nebo právě proto, tak já se tě pak začnu ptát jako na další věci. Ivo, díky, předně děkuju za pozvání. Je mi ctí a pár slov o škole. My jsme soukromá škola 30 let. Ta škola je sportovní, je z Litvínova a začnu hned tím, že školné je 900 korun měsíčně, což na soukromou školu je poměrně málo. My si to můžeme dovolit, protože sídlíme v budově města a město Litvínov nás dlouhodobě podporuje. A kdybych měl říct o škole, tak jsme škola pro každého. I když máme sportovní zaměření, tak jsme škola, která má zhruba 450 dětí, 70 zaměstnanců. Bereme každého žáka, věnujeme se i dětem s nějakými handicapy, problémy. Kromě 40 učitelů a několika vychovatelů ve škole máme i 15 asistentů. Takže jsme klasická standardní škola z Litvínova ze severočeského kraje. Když pojedete do Litvínova, do školy k Pavlovi, tak když pojedete tou hezčí cestou, tak vás nic nepřekvapí, ale když pojedete tou cestou vlastně jako přes ty továrny, tak si budete připadat možná jako v Pánovi prstenů, když cestovali takovýma těma neutěšenýma krajinama a tam je vlastně jako škola, která je příkladná a já ještě vlastně jako Pavle jenom se chci ujistit, jak jsi říkal, že sice se platí školné, pokud si dobře vzpomínám, když jsme se o tom bavili před časem, ale že zase naopak drtivou většinu, ne-li všechny věci typu prostě jako pastelky, sešity, učebnice a tak dále, že vlastně jako zase naopak dbáte na to, aby si ty děti nic nemuseli kupovat, že všechno ve škole dostávají, je to tak? Je to přesně tak, těch 900 korun my využíváme a vracíme zpátky dětem, respektive rodičům, to znamená, děti mají bezplatně už školní družinu, školní klub, víc než 20 kroužků a odpoledních aktivit, učebnice, pracovní sešity, takže věříme, že těch 900 korun je jenom taková symbolická částka, která podporuje v kvalitu vzdělávání té naší škole. Ale to naše povídání nemá být o organizaci školy a o jejím financování. Naopak má být o tom, co v takové škole, základní škole u nás, může nebo má dělat ředitel. A když ty si vzpomeneš, když jsi se rozhodl dělat ředitele před nějakou asi už dost dlouhou dobou, pokud si na to vzpomeneš, a já věřím, že ano, co bylo to puzení, které tě k tomu jako vedlo? Je to už opravdu dlouho, protože já jsem do role ředitele nastoupil ve 30 letech. A nebyla to konkrétně tahle škola, ale já jsem učitel prvního stupně. Jsem původně z Prahy a přistěhoval jsem se nějakou shodou okolností do Litvínova. A v Litvínově jsem učil na prvním stupni. A pak přišla nabídka řídit málotřídku, což bylo v době, kdy se naposledy mohla zavádět právní subjektivita. A to pro mě byla obrovská škola,
protože jsem vstoupil do malé školy, spojené školy, mateřské a základní a vlastně všechno jsem se začínal učit od znova, včetně toho, jak zavést právní subjektivitu, jak nastavit vztahy mezi lidmi, do toho poměrně velký úvazek. Na této škole jsem strávil 2 roky. Ale proč jsi do toho šel? Proč jsi neřekl, ne, nezlobte se, já se budu dělat učitele, já chci mít svůj klid, protože tam je jako zřejmé, že si od toho něco musel čekat, něčeho se musel bát, ale jako to očekávání muselo být větší než ta obava. Tak jako, co to převážilo? Asi, Ivo, velká výzva pro mě a vlastně možná i ovlivňovat školu, mít na starosti něco, co můžu ovlivnit. Tak to byl ten první impuls, který mě asi vedl k tomu stát se poměrně mladém věku ředitelem školy. No a pak ten příběh pokračoval, protože po 2 letech jsem dostal nabídku řídit větší školu. Ta škola měla 500 žáků a já jsem s nějakou malou zkušeností i díky tomu, že jsem měl možnost nastoupit díky ISISu do skvělého programu Trvalá obnova školy a přes přátelé angažovaného učení a spoustu kamarádů ředitelů, kteří mi v začátku dávali podporu, tak jsem měl šanci začít řídit tedy velkou školu, ale to byla opravdu jako velká škola života na začátku, protože hodně učitelů, vztahy, hodně dětí, sportovní škola, rivalita. To byla opravdu jako těžká doba pro mě a dělal jsem na začátku spoustu chyb. Tak ty chyby. Nebo co jsi říkal, jako že spoustu chyb, velká škola, to možná nejenom mě, ale možná jako ty, kteří se na nás budou dívat. No jo, představ si, že do školy přijde relativně mladý člověk, 30 let, a řídí kolegy, kteří jsou o generaci 2 starší. Představ si situaci, kdy přijdeš do prostředí, které úplně neznáš, a to prostředí ti říká, tak se chlapče ukaž. A já jsem se chtěl ukázat, a zaváděl jsem možná v začátku věci, na které jsem byl zvyklý ze své učitelské praxe, ale i ředitelské praxe té malé školy poměrně narychlo a poměrně na sílu. Snažil jsem se ty věci hodně tlačit před sebou a do toho mě velmi zaměstnávala ekonomika, legislativa, směrnice. A myslím si, že tou hlavní chybou bylo, že jsem neměl úplně pozornost na vztazích, na to, jak vlastně budovat klima. A to, kdybych mohl čas vrátit zpátky, tak to je přesně to, co bych dneska dělal úplně jinak. Když popisuješ tu svoji situaci, v které jsi byl, řada nějakých jako prostě jevů, které jsi tam pozoroval, máš pocit, že to bylo něčím jako výjimečné? A nebo že je to vlastně tak, že každý ředitel, který se na nás teď bude koukat, si v duchu řekne, no, co jsi čekal, jako to jsme všichni tak měli, nebo možná si řeknou, jo, to nás taky překvapilo, ale je to jako úplně normální, nebo to bylo něčím specifické podle tebe? Já myslím, že je to standardní situace, kdy ředitel, který přijde do nové organizace, tak se musí velmi rozkoukat, musí pochopit vztahy, nicméně pořád si myslím, že ta pozornost ředitele, i když je začínající, by prostě po té adaptační době, než se zorientuje, měla být zejména na pedagogickém procesu, na budování vztahů, na vzdělávání, na vlastním seberozvoji. To si myslím, že je naprosto důležité pro to, aby ředitel nejenom vydržel, ale prostě zakrátko nevyhořel a neupracoval se. Co si myslíš, že může lidi, kteří dnes tu školu neřídí, ale nějak by tak jako prostě přemýšleli o tom, že by prostě tomu třeba chtěli vtisknout nějaký svůj rukopis, nebo že s něčím nejsou spokojeni a mají pocit, že by to uměli dělat jako jinak, lépe, nebo že by si to chtěli vyzkoušet někde sami. Je totiž jako veřejným tajemstvím, že jako v konkurzech je strašně málo lidí, že ten jako taková ta, jako řekl, možná jako chiméra, že na místo ředitele školy se hlásí jako velká spousta zájemců, velmi jako kvalifikovaných, s velkou vizí a jako nápady, a ten zřizovatel si jako vybírá jako v podstatě a neví, kam spíš sahnout, ale ta pravda je spíš jako opakem. Jako co by lidé, kteří by mohli uvažovat o téhle profesi, co si myslíš, jako že by je mohlo nalákat? Anebo proč si myslíš, že do toho jako třeba
někteří jdou, proč někteří nejdou, co ten úplný začátek té kariéry pro ty, kteří vlastně ještě ředitelé nejsou, co je na tom podle tebe jako nejzamotanější a nejkomplikovanější jako rozhodnout se? Za mě by bylo užitečné, kdyby do té role ředitele vstupovali lidé, kteří mají nějakou osobní vizi. Kdyby věděli, proč do té role chtějí vstupovat, kdyby se dokonce před konkurzem vzdělávali, pracovali na svém seberozvoji a přišli, ne tak jako já z začátku, ale přišli do té role připraveni. Připravenější než já. Protože pokud by to tak bylo, tak by ten vstup byl mnohem snazší. Určitě bych těm zájemcům doporučil, aby se podívali, jaká je ta škola a jestli si vlastně budou rozumět se zřizovatelem. Aby se zeptali, jakého zřizovatel schání ředitele, do jaké školy vůbec vstupují, jak je ta škola uspořádaná, jaké tam jsou vztahy, jaké je tam klima. A pak si myslím, že se není čeho bát, pokud ten ředitel má osobní vizi, má znalosti a dovednosti a s těmi do té role vstupuje, tak si myslím, že ten vstup do té role je snazší. A pak je velká šance si to ředitelování užít. Pokud by na nás teď se díval, nebo se někdy ten podcast, který teď natáčíme, pustil nějaký starosta nebo nějaký jako radní z města, které zřizuje školu nebo školy, a říkal by si, jo, to asi jako dává smysl, ale jako potřebuju, tak zkus říct, jako milí zřizovatele, jako podle mě musíte si hlídat jako tyhle ty tři věci, nebo měli byste mít tyhle ty tři věci. Nějak úplně velmi jednoduše, takový jako praktický jako checklist, který třeba teď si někdo zrovna vezme tušku a udělá si jako poznámky. Jo, tak já se oslovím teda zřizovatele, milí zřizovatele, bylo by skvělé, kdybyste věděli, jakou máte školu. Rozhlédněte se kolem sebe, jakého ředitele byste chtěli. Typologicky, co má umět, jestli to má být pedagogický lídr, anebo jestli spíš scháníte někoho, kdo zastane pozici školníka a bude se starat o budovu. Jo, dobře, děkuji. Takže zřizovatelé si udělali poznámky, anebo ne. Když jsi v té škole začínal a měl jsi tam řadu desítky kolegů, a říkáš, že jsi byl nový a byla tak trošku výzva, tak se ukaž. Jak moc jsi byl jako sám voják v poli, který se vlastně jako musel poradit za každou cenu? A nebo kolik jsi tam měl nějakých spřízněných duší? Já jsem měl tu výhodu, že jsem tu školu přebíral po 10 letech kvalitního ředitelování. Takže tam bylo určitě pár lidí, kteří byli na cestě stejně tak jako já a chtěli tu cestu naplňovat. Tak to nebylo úplně tak, že bych byl sám a přišel do nepřátelského prostředí. Měl jsem kolem sebe pár skvělých lidí, na kterých jsem potom začal, nebo jsme společně začali budovat vztahy, začali jsme se hodně sebevzdělávat jako zborovna a to bylo snazší. Přesto si myslím, že ten začátek trval 4-5 let, než se ta situace usadila a než třeba odešli kolegové, kteří cítili, že by jim někde ve škole bylo líp, protože se třeba nechtěli vzdělávat nebo protože nechtěli respektovat společnou vizi, kterou jsme budovali. Na druhou stranu řekl bych, že cestou odešla zhruba třetina kolegů, kteří šli někam jinam za svým štěstím, protože my jsme opravdu v těch začátcích preferovali hodně vzdělávání, hodně jsme pracovali na kvalitě, zpracovávali jsme nově školní vzdělávací program, zpracovávali jsme školní vizi a byla to dost tvrdá práce. Zkus nám nějak jako lépe popsat, v čem se ta vize jako prostě uhybala z toho původního směru, nebo kam jste začali směřovat? Já myslím, že zase začnu u sebe. Já jsem měl, už jsem to zmiňoval, jsem měl opravdu oporu v kamarádech, ředitelích, měl jsem oporu v přátelích angažovaného učení, v trvalé obnově školy, takže jsem měl kam zavolat a měl jsem se od koho učit.
Hodně jsem se v té době sám vzdělával a musím říct, že ne úplně v legislativě, ekonomice, ale v takových věcech, jak budovat klima, vztahy, spíš v těch měkkých dovednostech. To mi na začátku hodně pomohlo. K tomu vzdělávání na začátku zmínil jsem, že jsem dělal spoustu chyb a pamatuju si na chvíli, kdy jsem přivedl skvělou lektorku Janu Nováčkovou do našeho prostředí, která mluvila o tom, jak respektovat děti, a to se úplně nepotkalo. A já jsem na základě téhle zkušenosti pochopil, že je to třeba moc brzo, že je dobře zabrzdit a dát všemu čas. Takže jsme začínali velmi opatrně. Začínali jsme tím, že jsme zvali třeba mentory, kteří nám pomáhali se zaváděním matematiky Hejného nebo čtenářských dovedností. Postupně jsme budovali klima, postupně jsme budovali důvěru a lidi se na té cestě přestali bát, ale začali se učit od sebe, začali mít potřebu toho vzdělávání, a to si myslím, že je doteď a že teď se nám právě tohleto skvěle daří. Na takové té škále úplných dvou extrémů, které nikdy asi nejsou jako černobílé, ale to, že vlastně jako jednotlivý učitelé, ředitel vyjíždějí někam, kde se vlastně jako s někým jiným něco dozví, pak přijedou zpátky a snaží se to v té škole nějakým způsobem uvést život a těm ostatním to předat. Druhý extrém, někoho, kdo už to zažil nebo kdo vlastně o těch věcech jako něco umí vyprávět a nějak je umí zprostředkovat si zvuk sobě do školy, a snažím se vlastně jako ho přivést k nám do té školy, aby to slyšeli všichni. A nebo něco mezi tím. Co vlastně jako já myslím, máte že pocit, že funguje, a co je většinou u vás? Jako já myslím, že všechno tohle je pravda. Jo. Připomněl jsi mi, že jsem vzal 4 kolegy do auta, jeli jsme se podívat tenkrát k Vítkovi Baranovi nebo Honzovi Kordovi nebo prostě k mým kamarádům, kde jsme chodili na náslechy, chodili jsme celý den po škole, pak jsme si o tom vyprávěli a sledovali jsme, co je u nich zajímavého a co bychom mohli implementovat k nám do školy. A zároveň třeba jsme zahlídli něco, co se nám nelíbilo a co jsme si potom jako naší cestu nevybrali. Takže tohle děláme doteď a přijde nám to velmi užitečné. Zároveň si umím představit, že užitečné pro určitý typ zborovny je, když si pozvou nějakého mentora nebo lektora. Pro nás bylo velmi rozhodující, že jsme dlouhodobě pracovali s externími mentory, kteří k nám dlouhodobě přijížděli, znali kolegy, znali školu, dělali otevřené hodiny, a to teprve budovalo tu důvěru, která, myslím si, je u nás ve škole v tomhle smyslu dodnes. A zároveň dneska po 20 letech a po zkušenostech s tím současným týmem je pro nás asi největší výzvou vzdělávání v nějakých dlouhodobých výcvicích, ideálně transformačních, kdy kolegové opravdu jezdí někam, budují svoje mentorské dovednosti. My jsme škola, která využívá metodu instrumentálního uvědomování, Forsteinovu metodu, takže to jsou dlouhodobé výcviky a čím dál tím víc kolegů se vybírá, protože vnímá, že je potřeba nejdřív změnit sebe a pak pracovat na těch dovednostech, které potřebují směrem k dětem. Zkus nám vysvětlit trošku jako praktičtěji. Mluvíš o instrumentálním obohacování, mluvíš o hodnocení, které je nehodnocení. Řekni nám to na nějakém jako praktičtějším příkladu. Já jsem lektorem instrumentálního uvědomování. Tak ti můžu popsat, jak to dělám se čtvrťáky, jestli tě to zajímá. To přesně, jako ještě jako druhá, třetáci by prostě možná byly jako jo, zrovna mám čtvrťáky. Dobře, tak zkusím to jako, že máme to základní instrument a je to tak, že já vstoupím do třídy, hezky se na děti usměju, zeptám se, jak se mají a co by potřebovali, a pak rozdám instrument. A instrument je taková pomůcka, kterou děti mají, kterou děti pod vedením toho lektora vyplňují, zpravidla v tom základním instrumentu spojují nějaké body a na základě toho ten lektor nebo učitel zahlíží, jak by mohl to, co se tam na základě vyplňování toho instrumentu děje, jak by to mohl takzvaně přemostit, to je odborný. Čili instrument je nějaký jako papír, nějaká jako mapa toho, aha, co se bude dít, a oni podle téhle té mapy instrumentu nějak jako postupují a lektor
posuzuje a kouká, instrument je stránka, co se tam děje? Instrument je stránka, kterou děti pod vedením toho lektora nebo samostatně vyplňují. A na základě toho, jak jim to jde nebo nejde, tak se něco děje. A potom vznikne nějaká komunikace, která se takzvaně přemosťuje do života a řešíme tam reálné životní situace. A na základě toho se děti učí rozumět pojmům, učí se komunikovat, učí se v bezpečném prostředí, protože ta metoda je nehodnotící, to znamená, my tam vůbec nepoužíváme nějaké hodnocení, nějaký tlak, rozvíjíme komunikaci a snažíme se budovat takzvané kognitivní funkce. Kolik učitelů v tvé škole tuto metodu používá a jak moc je to vlastně už, použiju takový odborný termín, houska na krámě v základní škole v Litvínově? Je, my jsme za to rádi a teď nevím, jestli řeknu správné číslo, ale myslím si, že 13 kolegů má vystudováno minimálně jeden nebo dva, někdo, včetně mě, asi 4 výcviky a ty výcviky trvají vždycky 10 dnů, takže je to poměrně dlouhodobá záležitost a my dáváme příležitost učitelům, aby se v tomhle vzdělávali, protože je to přesně ten transformační výcvik. Protože to zprostředkování, které nabízí právě tahle ta metoda, tak vlastně je ideální potom dávat i do klasických předmětů. To už si vlastně v takové jako vyšší dívčí teďko popisuješ, ale to, kdybyste nebyli ve vyšší dívčí, tak by vlastně jako možná si tady neseděl a byl by tady někdo, kdo, anebo možná jako bych to ani nerozeznal. Když říkáš, sedli jsme do auta, vzal jsem jako 3 kolegy a někam jsme jeli. 4. To, nebo 4 kolegy, pardon. Mám větší auto. Jo, ano, tak to je jasný. V Litvínově máte prostě velký auta, tam je všechno velký, ale prostě ty a 4 kolegové jedete někam do školy, to může znít jako taková jako trošku sci-fi pro řadu lidí, jakože jak za kým přijel, jako prostě proč ho ten jako Korda nebo ten Vítek Beran mu neřekl, jako co tady děláš, kremlíku, jako prostě a jak vlastně jako je to, že se přijede nějakých jako 5 lidí, teď jsem to spočítal dobře, řidič, ano, 4 ano, lidi, ano. Přijede 5 lidí do školy, tam si jim někdo věnuje, pouští je tam do hodin a tak dále. Jak si toho škramlíka s tím Kordou jako přemluvil, že tam prostě můžeš přijet, jak je to vůbec napadlo a jak to vlastně děláte, když teďko takhle už spousta lidí zase jezdí k vám. To totiž jako možná není jako úplně normální. Já si myslím, že to jednoduchý je. Jenom je potřeba chtít vytvořit tomu nějaký podmínky a prostor, což myslím si, že ředitel na to prostor určitě má. A ta karta se teď obrací, teď se jezdí hodně k nám a já mám z toho radost. Jo? A stačí, když mi ředitelé zavolají a domluví si, že by je třeba zajímalo to, jak učíme, nebo jak hodnotíme, nebo jak děláme instrumentální uvědomování a rádi ve škole spoustu kolegů přivítáme, protože i pro nás je to učení. Já jsem rád, když od nás ta návštěva odchází, když dostaneme nějakou zpětnou vazbu a reflexy na naší práci. Takže myslím si, že je to poměrně jednoduchá věc vzít kolegy, podívat se někam do výuky. Je to velmi užitečné učení. Představ si, že jsem učitel u tebe ve škole, což si prostě kdyby velkou, si chtěl... velkou míru představivosti, prosím. Jinak biologie, chemie, moje původní aprobace. To zrovna potřebuje. Tak vidíš, tak to případně se asi můžeme domluvit. Ale že jsem učitel u tebe ve škole a budu vlastně mít nějaký jako výborný nápad, ale takový jako prostě trošku jako bláznivý. A nebo je tam něco, co mě jako fakt jako leží na srdci a potřeba bych si s tebou o tom vážně pohovořit. Co takový jako prostě jako řadový učitel jako udělá, když chce mluvit prostě s ředitelem jako školy, škramlíkem, pokud zrovna v té škole je? Tak co mě napadá, co že normálně jako přijde, jo? To asi jo, je čili... úplně to nejjednodušší, ale kdybych to měl nějak usadit, tak my děláme 2x do roka rozhovory s učiteli. To je standardizovaná věc, už dlouhodobá, která si myslím, že je docela užitečná pro nás jako pro vedení a zároveň pro učitele. Takže víceméně celé září se scházíme s učiteli na hodinový rozhovor téměř. Já, můj pan zástupce a kolega, se kterým se bavíme, co je jeho cílem na ten školní rok, co by chtěl dělat, v čem potřebuje podpořit a tak dále. No a pak ty rozhovory pokračují někdy v březnu, v dubnu, kdy zase vyhodnocujeme cíle, kdy se bavíme zase o tom, co učitel potřebuje, jak se mu daří a už třeba s ohledem na příští rok.
ale když se mnou někdo potřebuje mluvit, tak doufám, že prostě přijde a bavíme se. Na co si hodně dbám a když jsem ve škole, tak dělám, tak mám takový rituál. První věc je kafe a pak nějak případně vyřídit to nejnutnější, ale rád zhruba od 7:30 do 8:00 procházím školou a bavím se s dětmi a bavím se s učiteli a nedávám jim úkoly, ale jenom tak jako jsem a snažím se vnímat tu atmosféru školy, případně někde něco, někoho podpořit a snažím se o to, aby to bylo co možná nejformálnější a to mě baví, protože mě baví chodit za dětma. Nejformálnější nebo nejméně formální? Aby to bylo co nejméně formální. Formální, jo, tak ano. Zajímavá věc, kdy aniž bych si tohle někdy nějak jako přímo uvědomoval, ale mně se občas taky stane a i stalo, že jsem chodil do škol nebo že jsem jezdil do škol, které nějakým způsobem považují nebo jsou obecně považovány za příkladné. A tohle je možná jedna z věcí, které si uvědomuji, že jsou jako velmi společné pro ty ředitele, že se prostě procházejí po těch chodbách, vlastně jako nic neřeší, a jen tak jako čas od času s někým jako promluví. A je vidět, že to dělají furt, protože všichni jako zdraví, poměrně velmi jednoduše, oni jako drtivou většinu všech těch dětí znají jako jménem a tak nějak jako probírají, postupují, co brácha a tak dále. Tak tohle, jestli je ono, tak to mně přijde, že je vlastně jako jedna možná z věcí, které mně přijdou, že si teďko uvědomuju, že jsou možná jednou z věcí, které v té mozaice hrají asi nějakou důležitou roli. No a hlavně mě tohleto jako baví na té práci možná skoro nejvíc. Jako mě baví učení. Víc než vyřizování e-mailu? No musím říct, že ano. No. A e-maily teda vyřizuju stále ještě, ale myslím si, že je to o tom zaměřovat pozornost. Jo. A mě, když se někdo ptá, co ve škole dělám, tak se opravdu snažím zaměřovat pozornost na to, abych byl pro ty lidi, abych případně tam budoval nějaký vztahy, abych držel hodnoty, klima. A to si myslím, že se dělá tak právě, že se jako hodně chodí mezi lidi. Kromě toho, že chodíš mezi lidi, tak jak ještě děláš ty věci, jakože udržuješ jako klima a hodnoty a rozvíjíš lidi? Jak se to dělá jako jinak, než že se od 7:30 do 8:00 špacíruješ po škole? No, tak napadá mi, že třeba nepředbíhám ve školní jídelně. Že se klidně zařadím do fronty, pokud teda nemám něco urgentního a bavím se tam s dětma. Napadá mě, že se přezouvám stejně jako všichni děti a stejně jako všichni učitelé a beru to jako úplně automatickou věc. Napadá mě, že často jdu za dětma do výuky se mrknout, jak se mají, anebo když se procházím o naší 30-minutové velké přestávce po škole, tak velmi rád vždycky kouknu do třídy, pobavím se s dětmi, spoustu, jak si říkal, jich znám. Znám i ty, kteří nějak vybočují z rady a rád se vždycky zeptám, jak se mají a jestli něco nepotřebují. A stejně tak si myslím, že děti můžou kdykoliv přijít za mnou a taky se to občas děje, že si jenom tak přijdou popovídat a to mi dělá radost a dělá mi to větší radost než vyřizování e-mailu. A jak tuhle tu energii a péči, kterou si teďko popisoval, jak ji vpouštíš jako do dětí nebo mezi děti, jak to děláš se sborem? No, tak myslím, že velmi podobně. Občas přijdu do našich zboroven, my nemáme kabinety, tak to mám snaží, že můžu ráno sedět s kolegy a dát si tam kafe nebo se nějak neformálně pobavit. Jak jsem říkal, učitelé můžou přijít kdykoliv za mnou, ale zároveň třeba na metodická sdružení záměrně nechodím, nechávám to na kolegy, aby si mohli povídat nerušeně bez vedení a když potom přijde nějaká otázka na mě, tak prostřednictvím metodiků zase třeba na ty otázky odpovídám. Jak máte, pokud máte, tyhle věci nějak zapracované ve školním vzdělávacím programu? My velmi dbáme na to, abychom měli nějakou vizi. A třeba tu naší poslední vizi, za těch 20 let už je to asi třetí nebo čtvrtá, tak jsme opravdu se sborovnou, a nejenom se sborovnou, ale i s dalšími zaměstnanci nebo i s žáky nebo zástupci žáků a rodičů, jsme na té vizi pracovali téměř 2 roky. A bylo to pro nás velmi užitečné a ta vize má 2 slova. Rosteme spolu. A my když cokoliv... To je jedno slovo na rok. Jedno slovo na rok, no. Dobře, a ty vztahy mezi učiteli, dětmi a zejména vztahy mezi dětmi, jak je
cíleně budujete, pokud je teda cíleně budujete, předpokládám, jako, že ano, jakou formou a kde, že děje se to hlavně jako ve třídách, děje se to hlavně při mimoškolní činnosti, při lyžařských kurzech, jak se tyhle věci dějou jako u vás ve škole? Těch činností je celá řada. Jo. My jsme už před mnoha lety zavedli takzvaný ranní třídnický půlhodiny, kdy od 8 do 8.30 je třídní učitel se svojí třídou. V každé Každý třídě. Den? Je to v pondělí, je to vždycky v pondělí na začátku týdne. A tam mají čas se nějak naladit, říct si spoustu věcí. Drtivá většina třídních učitelů tam pak pokračuje první vyučovací hodinu. Předmět osobnostně sociální výchova je předmět, který my máme a záměrně ho zařazujeme v pondělí na tu třídnickou půlhodinu a záměrně ho vede právě třídní učitel, aby měli dostatek třídy, aby třídy měly dostatek prostoru právě budovat vztahy, klima, nějak se ladit na ten týden. Další věcí, která mě k tomu napadá, je, že jsme udělali 30-minutové přestávky a zrušili jsme před lety zvonění a vlastně se jako nic nestalo. Děti jsou ve třídách včas, učitelé občas taky a je tam pohodovější atmosféra a děti si můžou, respektive učitelé si můžou řídit ten dopolední čas s nás, můžou zejména na prvním stupni propojovat předměty a děti ani učitelé neruší zvonění. Pak to jsou různé aktivity. Máme třeba rituál předávání dětí z 5. do 6. ročníku, kde děti spí ve škole a předávají si je kolegové z 5. do 6. ročníku. Máme spoustu výjezdů, adaptační výjezdy na druhém stupni, kde v září jedou děti na 3 dny se svým třídním učitelem, výjíždí vždycky polovina školy, respektive druhého stupně na adaptační výjezd. Máme spoustu kurzů, jako je turistický kurz v rumunském Banátu třeba, nebo lyžáky, nebo i kratší školy v přírodě na prvním stupni. Takže těch aktivit, kde se děti jako stmelují, ladí se svými učiteli, je celá řada. Myslím si, že to do školy patří a že je tohle potřeba podporovat a dělat. Se ujistím o jedné věci, kterou slyším, děti se stmelují se svými učiteli. To znamená, že s těma dětma tam jezdí ti jejich učitelé a dělají to ti jejich učitelé. Ano, ano, dokonce adaptační kurzy dělají naši tělocvikáři a protože tam děti jezdí od 5. do 9. ročníku, tak je vymyšlený program, že každý ten ročník děti dostávají trošku jiné aktivity, ty aktivity na sebe navazují a je udělán takový ucelený program, který právě vedou naši tělocvikáři. A když jsi říkal, že po třídnických hodinách typicky následuje osobnostní sociální výchova, nějaké jako aktivity poznávací, znamená to, že tedy vlastně jako každý třídní je zároveň jako schopen tu osobnostní sociální výchovu nebo respektive ty prvky toho vlastně jako nějakého jako výcviku vztahu jako já a ty, já a oni je schopen s těmi dětmi nějak jako prostě kultivovat a posouvat. Byl by to ideál, tak na prvním stupni je to tak, že ten učitel vede většinu vyučovacích hodin a na tu třídnickou půlhodinu prostě navazuje nějakým svým předmětem a tam má dostatek času. Mm-hmm. Na druhém stupni osobnostně sociální výchovu nemáme ve všech ročnících, ale v 5., v 6. ročníku, kde to považujeme za důležité právě pro ten přechod z prvního na druhý stupeň. Ale pak jsem tady zmiňoval instrumentální obohacování, což je taky hodně předmět, který je zaměřen na komunikaci s žáky, předmět, ve kterém se nehodnotí, předmět, ve kterém se rozvíjí kognitivní funkce dětí. A to si myslím, že je prostě pro dnešní dobu a pro dnešní děti nesmírně užitečné. Je to, co teď popisuješ, je to podle tebe pedagogický leadership, to, o čem se teď často mluví, nebo ne, nebo to je ještě něco jiného? Asi ano, pro mě je pedagogický leadership vlastně zaměření pozornosti na žáky, zaměření pozornosti na učitele, na klima, na pedagogický proces. A to si myslím, že od toho tam ten ředitel je, a že spousta dalších věcí se dá nějakým způsobem delegovat. Ředitel je ve škole od toho, aby měl nějakou vizi, aby tu vizi žil, aby ji naplňoval a aby dělal děti i učitele zodpovědnější, aby tu vizi, svoji vizi i vizi školy mohli naplňovat. Takhle já si představuju pedagogický leadership. Když tohle ve škole děláš a máš pozornost na tom, o čem mluvíš,
co jsou naopak, jsou-li nějaké věci, u kterých se snažíš dát dobrý pozor, abys je nedělal, aby tě nerozptilovali? Ivo, chce se mi říct všechno, co mě nebaví, jo. Ale ono to tak jako úplně není. Zaměření pozornosti na pedagogický proces si myslím, že je nutností, aby ta škola mohla nějakým způsobem fungovat. Ale je spoustu věcí, které musím dělat, které mě nenaplňují, nebaví. Ale zároveň já mám tu výhodu, že mám kolem sebe skvělý tým lidí, kteří ty věci zastanou. Začnu od zástupce, který dělá suplování, rozvrh, se kterým řešíme úvazky, a to je starost, kterou já vůbec nemám. Ekonomka. Paní ekonomka dělá víceméně všechny výkazy, kterým já se ani nepokouším rozumět. Pan školník se tak skvěle stará o budovu, že dokáže komunikovat s firmami, dokáže si rozplánovat činnosti, takže mně stačí se s ním vidět každé pondělí na 10 minut, aby mě informoval o tom, co se děje. A to si myslím, že je zodpovědností toho ředitele, aby si našel kolem sebe tým špičkových lidí, kteří ho trošku odbřemení. Jak ti, kteří si teďko říkají, no to by se mi taky líbilo, tak co mají začít dělat, aby za pár let mohli vyprávět tenhle příběh jako ty? Ono to není vždycky na první dobrou. U těch lidí, co jsem jmenoval, určitě ano, ale já mám to štěstí, že po 20 letech mám dojem, že si naši školu už vybírají ti správní kolegové. A nevím, jak se to děje. Možná je to tím, že něco ve škole žijeme a že do cesty nám potom chodí ti, kteří tam přesně mají být a kteří se tam přesně hodí. Není to vždycky stoprocentní. Ale vím, že ten systém nějakým způsobem přijme lidi, kteří jsou pracovití a chtějí pro tu naši školu odvádět špičkovou práci. Že tam chodí lidi, kteří mají podobnou osobní vizi jako ty? A když už o tom vlastně mluvíme, mě od začátku vrtá v hlavě, ty si říkal, že ředitel by měl přijít, i ten nový ředitel, a mít nějakou svoji silnou osobní vizi. A já se chtěl zeptat a zapomněl jsem na to, ale teď se vlastně k tomu vracím, možná jako ke konci toho povídání. Jaká je teď silná osobní vize Pavla Škramlíka? Žít nějaké hodnoty, protože nestačí o nich mluvit, ale žít je. Pracovat na svém seberozvoji, být pro lidi, být v klidu, to souvisí s tím seberozvojem, a to, co budu opakovat neustále, mít pozornost na tom, co je ve škole důležité, a to jsou děti. Tak já si myslím, že teď už je škoda a zbytečné cokoliv dalšího dodávat, protože tohle vlastně jako bylo moc fajn povídání na závěr. Tak děkuji za pozvání, bylo mi ctí, a možná na závěr, že pokud mluvíme k ředitelům, takže to chvílema bolí, ale určitě to stojí za to. A pokud máte nějakou osobní vizi a pokud je vaše zaměření na vzdělávání děti a chcete pracovat pro systém, jděte do toho, protože ta naše práce je jedna z mála, která dává obrovský smysl. Děkuji ti za to, že jsi přijel, že jsme si o tom mohli povídat, a děkuji ti za to, že vlastně jako kus svého času a energie věnuješ i programům, které v Národním pedagogickém institutu připravujeme pro ředitele a které vlastně budeme dále rozvíjet, a že vlastně jsi v tom s námi. Takže já ti děkuji moc a šťastnou cestu na tvé cestě za tou tvojí vizí. A do Litvínova. Díky. A do Litvínova. Podcast EduReví mezi námi na téma příběhů změn v českém školství můžete zhruba dvakrát do měsíce sledovat na YouTube anebo poslouchat na Spotify a dalších podcastových platformách.